Hořící vodič, lásky plná sára, musil v krinolíně, analogový vstup, chvilka poezie, zodpovědný SpongeBob, kukátková pupeční šňůra, super cool TP, vulkan ve vesmíru, autistická optimistka, dudlík v nočníku, nahulatá andula na hlíce, galvanický prvočlánek, vyhřezlé střevo, breakdance na latríně, natáčina ladná nožka, laminy týda, sexy ropucha, krtečkový kalhotky, šemík v akvaparku. A moc to nemáme nacvičený. Sakra, kde zas je ten ovladač? Dobrý večer, vítám vás v dnešní televizní zpráv se svým kolegou Cyrošem a Adolfem. Nyní se můžeme přesunout k první zprávě. Takže dne 19.7.2017 v Mirošově se stala velmi závažná událost. Šemík zavítal do akvaparku. Šemík zavítal do akvaparku a to je velice nečekaná událost. Více nám k tomu řekne naše nahulatá andla na hlídce, která je právě na místě činu. Dobrý večer. Zodpovědný plavčík SpongeBob se přisnal se zachránit tonoucího se Šemíka. Od tonoucího infikoval a vyhřezlo mu střevo. Dnes časně z rána na následky zranění SpongeBob zemřel. Z Mirošova, Andula, tak. Toť vše z naší reportáže, předáváme slovo zpět do studia. Toto byla opravdu nešťastná zpráva. Druhou zprávou je náš klokan Pepa ve vesmíru. Bylo to opravdu napínavé, protože se mu rozbil galvanický prvočlánek, ale opravil ho svým analogovým vstupem. A co nám k tomu řekne náš Pepa? To se podívejme. K čemu tenhle iritující vodič? Já bych radši izolán, ale jinak je zde všechno v pořádku. Vracím slovo zpět do studia. To byla opravdu o něco lepší zpráva, takže si musíme připít na našeho Pepu. Co to je? Ale to jsou jenom krtečkové kalhotky. A nejde zase nějaký spotky sexy ropuchy? Tak a nyní tu ve 2020 na televize Super Cool uvidíte ordinaci v růžovém ohradě, zahradě. A co tam bude, se dozvíme. Je to opravdu napínavé. Lásky plná Sára se zamiluje do Pepa v krinolíně. A budou společně řešit kukátkovou pupeční šňůru. No, není to zajímavé? Na to se napíná. A je to ve 20. A nyní se podíváme na počasí naší sexy ropuchy. Chtěl si říct rosničky. V nejbližší době na našem území očekáváme mraky ve tvaru dudlíku v nočníku, dále způsobí příchod velkých mraků, bude vytrvalý déšť a budou padat trakaře. Děkuji, vracím slovo do studia. Opravdu nám budou padat trakaře a potom tohle uvidíme mnohem znášť. V rámci naší spolupráce s vysokou školou poetickou pořád, ne? Velká poezie. Pojďme se na to podívat. Aloha, smrdí mi noha. Jsem iritující vodič, ale cítím se jak rodič. Život je hořký, bohu dík. Kvůli vodění neudělám ani klik. A když za svítání usínám, zdechlou myš pod postelí proklínám. Umírám. To bylo opravdu zdravé. Já už to nedávám. Jo. Myslím, že je čas na poslední zprávu a to na náš velký dance battle. No ano, koná se to v super cool TP, které nechalo postavit naše úžasná televize. Show má název Breakdance na latríně a uvidíme dvě
Jedna se jmenuje optimistická autistka, vlastně autistická optimistka a druhá se jmenuje Natálčina ladná nožka. Takže skvělá autistická optimistka. Vymyslela tanec jménem Laminitída, tak se já si myslím, že to necháme proběhat. A když jsme Ha ha ha.